Čus, jsem Švrinka a dneska Švrinku se z dalších kouzelníků z Minecraftu, z Maky. Čusík. A dneska budeme se pokračovat samozřejmě zase v tom obhlížení, samozřejmě té noční oblohy, protože my jsme teďko s Makinou byli na jednom takovým krásným výletu a jak si můžete všimnout, máme tady docela dost těch rock krystalů. Bylo to celkem jakože zajímavý, aspoň jsme... Co to... ty máš to dinosaura, toho dráčka, já jsem úplně to tady říkal. Jo, získala jsem. Já jsem si právě říkal... Takže už máme červenýho a žlutýho. Já jsem si právě jenom říkal, že co tady slyším za nějakou jako žábu nebo něco takového, bylo to fakt divný. Ale nevím, jestli jsme vám právě ukazovali někdy minule, že vlastně toho dráčka takhle můžeme jakoby si tady dát a on tady vlastně může s náma bejt, to je docela vlastně hezký. Kam jsi ho vlastně dala? Čestka s armorem na koně. Jo, já tam takhle dám. Jo, tak už máme takhle vlastně tři. Ale... Už máme tři? No, ale dva jsou stejný. To nevadí. No, co se dá dělat. Takže tak, dneska budeme teda pokračovat dál. Právě, že my jsme teda teďko byli minovat pátý ty kameny, protože budeme potřebovat právě na nějaký určitý věci a budeme i zároveň upgradeovat potom i tenhle ten stůl a otevřou se snad nový možnosti, takže uvidíme, co se dneska všechno otevře, snad to nebude nějak extra na dlouho, budu v to doufat. A pokud se vám bude video líbit, hoďte samozřejmě jako vždycky like, budu za to moc rádi. Takže pojďme se o to vrhnout, Maky. Musíme začít s těma kamenama a já teď nevím akorát, jaký kámen do toho použít, protože vlastně ty kameny mají sami o sobě nějakou jako kvalitu a já nevím, jaký je nejhorší, na tom asi jako nejhorší. A ono jako když tady nejedeš, tak tam něco bude vidět? Tam je právě napsáno, že size a purity, vidět, jo. A vlastně, nebo tool durability, jo. Tam, někdo něco zkus. Tam jako je asi nejhorší jako tu purity, to purity, to myslím si, že je jako kvalita nebo něco takového. Takže když to má jakoby větší kvalitu, tak to samozřejmě pro nás je daleko lepší, jo. Ale těžko fakt říct, no. Já asi vezmu, viděl jsem tam jakože size 2, to je asi takový jako asi nejjednodušší mi přijde a proto vidím další size 2. Takže ty asi nejspíš jako hned takhle na začátek vezmem. Takže musím vytvořit nejdřív takovou, no, jak to říct, nádobu na tekutý tyhle ty krystaly. Což nebude tak těžký, potřebujeme teď ten rund marble, klasický čizlovej marble, pak ten krystal a dva aquamaríny, takže to se tady někde teda bude mít. Myslím, ty, počkej, máš ten marble někde? Já právě nevím, jestli jsi ho někam dávala. Ten je, no, ten máš v tom, no v té čestce, jsi říkal, že ho tam chceš. Jo, takže my nemáme už další ten runovej, jo. Jaj, no tak nevadí, tak v tom případě já teda půjdu asi nejspíš ještě teda natěžit ten runovej marble, protože ten runovej marble v tuto chvíli teda jako potřebujem, no. A já koukám, ono to je teda nejspíš až tady, jo. Takže buď dojdu tam, teď už tady koukám, pavouk, super, odpal, díky. Buď půjdu tam. A nebo jsme to měli ještě kousek od nás, to je tady, jo, tam jsme ale byli, tam je krystal, no. Takže zajdu ještě teda sem a natěžím tam teda tyhle ty blbý runový marbly, protože to jsem na to úplně totálně zapomněl, že nemáme. Tak mám teda ty čtyři runový marbly, já jsem teda se v rychlosti se dostal zpátky a já tak teda nad tím přemýšlím, já budu muset mít asi nejspíš i noc. Takže já udělám v rychlosti noc, a nebo dřív tam ty věci teda spíš asi naházím, ono tam stačí. Jo, to tam zůstane, dobrý. Dám tam teda takhle ty dva aquamaríny a tady ještě potřebuji, co tam ještě musím dát, teďko si osobně nejsem jistý, jo, čizlový marbly. Ty teda, doufám, že teda taky máme, jestli ne, tak jo, máme. Už jsem si říkal, že bych tyhle musel jít zase zpátky, no to nech, no fakt nechceš, no. Takže dám tam teda tyhle ten jeden rock krystal, jo, jenom jeden stačí, tak doufám, že bude to v pohodě, no asi. Já nevím, jestli nebo nějakou přímo raritu. Jo, počkej, to potřebuji nějaký. Jo, rock krystal. Etund rock krystal. A nebo rock krystal jakýkoliv. No tak asi by to mělo být v pohodě, já teda v to doufám. Tak jo, potřebuji už jenom ten svit. Dobrý, že by? Tvoří se to? Vypadá to asi, že jo. Jo, mám to, krása. Takže... Teďko vlastně už jenom vezmu tady ten light well a nevím, někam bych ho asi nejspíš mohl položit, protože do tohohle právě budeme dávat jakoby, jak to říct, roztříštěný právě tyhle ty krystaly nějak. Nicméně, jo, tohle jsme teda dodělali, wait, a teďko teda tady to, liquid starlight bucket, ježišmá, co to je?
Filling by spout. No to je fakt divný. Dobře. Prej stačí dát rock krystal do toho a ono se to instantně převede, nebo prej i k aquamarín maky, prej. Zajímavý, počkej, tak já to schválně... Jo? Počkejte, že ono se to... Oh! Paky, to potom, no. Já slyším nějakýho malýho zombíka tady kulám a to nevadí, nic stejně zatím není. Stačí, že normálně vezmeš jeden ten krystal a dáš to do toho přímo. Jo, je tady ten mini zombík, já to věděl. A další mini zombík, co to je? Co se tady děje, nějaký zombie party? Podpal! Zombie party, no, to vypadá... se pýte, co jako? No prostě najednou tady na mě naběhli dva mini zombíci. Okej. Normálně stačí vzít jeden ten rock krystal, šoupneš to do toho a ono se automaticky začíná prostě tvořit v tom právě ta voda, nebo nevím, co to sakra je, prostě tekutej ten krystal, no, což je docela zajímavý. Takže takhle bychom to tam to měli, mně jenom teďko stačí potom vzít bucket a má prostě z toho sebrat právě jako by ten liquid krystal a máme vytvořený, nebo pořešený vlastně další quest a tím pádem bychom mohli jít upgradeovat ten náš stůl, ten kraftící. Na to budeme potom potřebovat právě ten bucket, dva čizlový marbly a tyhle ty marble pilary. Ty pilary máme taky, takže to je v pohodě. Dva stačí, jo, právě tak super. Jenom koukám, ten chiseled marble mám jenom třikrát. Nepotřebujeme ho teda nakonec víckrát, teď si fakt nejsem... Ne, aha, ty marble pilary potřebujeme čtyřikrát, no tak to obráceně, no. Skvělý, no. Můžu ho nějak vytvořit? Jo, pomocí dvou klasických marblů, no tak to je dobrý, nemusím se vracet zase zpátky. To není tak složitý. No, já jsem se nejvíc bál toho, abych to zase nemusel tam chodit, víš? No jasný. Ale dobrý, mám to vytvořený. Takže, už to můžu, už to mám, už jsem to sebral. Tak já to tam teda pomalu, ale jistě teda hodím, chceš to vidět? Jo, jenom chvilku, já jsem zrovna tady v podzemí jsem bojovala. A beru jenom věci. Asi můžeš mě portnout. Maky bojovnice. Jo, já mám ještě ten krystal. Nevadí. Tak jo, portne makinu. A ještě vezmu ten... Mám totiž taky dost zajímavý věci, jsem našla. Jo? Mm. A jaký? No, můžu ti ukázat. Ukazuj. Hele, jo, zajímavá kost. To není klasická kost. A jo, cracked bone, aha, to je z těch vlkotlaků, z nějakého modu, který se jmenuje werewolves. No nevím, spadlo mi to z klasického a pak tohleto. Oh, kalich. Spadlo mi to z klasického toho. Jo, prej, že to nemáš, nebo bejt tebou to nepiju, tam je na tom napsáno. Asi bych se taky bál. A pak máme další, jo. Jej, super, ha, tak okej. Okay. Portuje se, nebo dělá se to? Zajímavý. Vidíš, je kolem toho. Čiž, co je kolem toho, hele? No jo, já to vidím. A když do toho fláknu, tak to udělá ohňostroj. Ježiši. A tamhle jedno zrovna odlítlo, což je docela zajímavý. Počkej, neletí to někam, že by nám to něco chtěl ukázat? Nevím. To by mohlo být hodně hustý, protože nějakým směrem se to právě vydává. Jestli to náhodou někam nepoletí, anebo jestli to fakt jako úplně totálně random. Těžko říct. To je otázka. V tom fakt jako těžko říct. No ne, už to zmizelo, takže jenom random. Dobře, tak máme teda tenhle ten novější, větší stůl. Já ho teda asi musím teda vykopat, protože oni nám jinak jako nebudou věřit, že to teda vlastníme. Takže super, protože jako by dělal sama, že musel jsem to fakt vykopat. Ty jo, takových nových věcí, co teďku můžeme kraftit, to je hustý, dokonce i jako další, jako větší zase ten krafťák. Já se taky koukám. Dobře. Celestial Gateway, Crystal Lens, jo. Takže, máme tady teda nějaký velký teleskop, že si máme vytvořit, jo. Což je teda úplně totálně jako zase nová možnost, asi jak zase můžeme koukat na zase na hvězdy. Takže stačí, když vezmeme ten looking glass, to je teda ten dalekohled, dva zlatá, jedny plenky a tři tyčky. Úplně totálně jako jednoduchý. Takže já tam rovnou hodím teda ten looking glass. Tyčky u sebe teda v tuto chvíli nemám, ale to tam naházíme. Počkej, já někde tady, kde nejsou žádný tyčky. Tak se vytvořne. Jo, jako budu muset, jenom se divím, že tady žádný nejsou, víš, o to jde. Ono to je strašně složitý, ty jo. Jo! Wow.
Hrozený. Tak a už jsem ty dva goldy a mělo by to být vyřešený, nicméně nevím, proč je tady tohoto teda červený. Mně přijde, jak kdyby tady byl nedostatek teda toho měsíčního svitu. Tak ale, tak či tak to zkusím. Starlight Crafting a co se to stalo? Co se ti tam stalo, prosím tě? No... já nevím, jako jestli to uvidíš i ty, ale nicméně já mám teda popiš pod tím stolem, mám jako červený bloky, úplně totálně, no nechápu. Je to fakt divný, já nevím, jak to mám popsat, jako možná to uvidíš, když se sem dostaneš. Jo, tak to nevidím. Nevidíš? Tak vem tady tu Resident Evil kvantku a dej pravým tlačítkem na ten stůl. Jo, už to vidím. Vidíš to sama? To je prostě divný. A když pravým tlačítkem asi furt na to... Asi potřebuješ mnohem větší místo. Jo, to by dávalo logiku. Jo, no, je to možný, že jak tady máš ty červený věci, tak to jako značí, že tam přesně jako nemá asi nic být? Hele, nevím. Jo. Já bych řekla, že jo, takže si to někam přesun. Jo, uděláme tomu nějaký malý oltář někde? Nevím, přesun si to a pak si to vyzdob. Já už jsem tady dělala dost věcí. Sakra. Jo, hned to zmizelo, jak jsem to dal pryč, takže kam to šoupnem? Možná, nevím, právě tak či tak si myslím, že to stejně budeme muset dávat někam potom vejš, protože to chce, že jo, samozřejmě místo nějaký velký, ale jo, máš pravdu, tady by to možná mohlo být, no. Můžu tohoto, jehle! Taky si to krátce udělat. Hele, ne, stále tam vidím teda to červený, je to fakt divný, nevím, proč se to tady takhle ukazuje. Ale je opravdu možný, že to fakt potřebuje daleko... co je? Nic, creeper. Druhý no. Creeper. Je fakt možný, že to potřebuje daleko více toho měsíčního svitu. Tak či tak já teda hodím time set night. Jestli to něco změní. Nezmění to teda vůbec nic. Zajímavý. Je to fakt zajímavý. Jako vůbec nevím, v čem vlastně tohoto spočívá. Proč nám to takhle jako teda nechce dovolit. Já tady vyhodím tohle ty seedy, protože to fakt jako tu chvíli teďko nepotřebuju. No a vidím to asi teda na to, že tím pádem budeme muset udělat právě tady něco jiného, ale... WTF, tak teďko fakt nevím. Ale tak prostě vycraftíme teda nějaký ty další věci, co tady teďko máme mít, protože je možný fakt, že potřebujeme daleko víc toho slunečního, no, měsíčního svitu, jak furt říkám. Takže já vycraftím teda ten linking tool, což by mělo být... teda dva akvamaríny, jeden to je ten krystal, zase samozřejmě nějaký ty styky a klasický nějaký dřevo, můžou to být i plenky, nevidím, že by to mohly být plenky, musí to být asi normální dřevo, to vypadá, no. Takže já tohoto všechno přinesu a zkusíme to teda vycraftit, pokud to samozřejmě půjde, je možný, že mi to samo o sobě furt samozřejmě řekne, že ne, jo, tady v tom domě jako fakt nevím, no. Tak schválně, teď jsem tam teda dal všechny ty věci, ne. No jo, ale mi fakt přijde, že tady je málo toho slunečního, i toho měsíčního světu, i teďko v tuhle tu chvíli. Takže asi fakt to musím dát vejš. V tom případě, no, asi půjdu maky do hor. Tak vejš, že ti vedle jakoby jsou nějaký, že jo? Nic jiného mi teda v tuhle tu chvíli asi jako nezbývá, půjdu tamhle do hor, zkusit teda úplně, co to nejvíš jde a... Třeba palce, prosím. Myslím si, že tady by mohlo být krásný místečko, teda tak v to doufám, i když furt to tady neustále teda takový červený, no tak uvidíme. Hodím tam teda takhle ty dvě věci. Našla jsem další krystaly. O, paráda. A jsou kousek od našeho baráku. Hele, furt to nefunguje. A stále pod tím jsou ty červený věci, ale už daleko míň. A kde jsi až vysoko? Hele, jsem Y, myslíš? Jsem na stovce. Hele, počkej, já ti zkusím vylíst tady. Tady kousek ne. Hned právě u nás od baráku, tak tam je celkem dobrý místo, že to, že... Já už jsem to možná asi pochopil. No. Na některých místech nesmí být žádný bloky. Jo, nebo. No já tě vidím, jsem na druhém kopci. Tohle je fakt zvláštní. Já tady vykopu tyhle ty věci. Na mě, já jsem na druhém kopci. Je, tamhle! A tady jsou právě ty krystaly. Okay. Ale v případě tady hned ještě za mnou, tak ještě jeden vyšší bod. Jo. Hele, mně přijde jako kdyby někde měly být bloky a někde ne. Jak kdyby to prostě potřebovalo nějakou podstavu a tam na tu ostatní bloky, že to tam nesmí být, jakože tam už to překáží. Takhle mi to normálně na feráčko přijde. Schválně si to tak i bude fungovat.
Stále jako to nefunguje. By the way, nevím, jo, je noc, stále dobrý. Mám nějaký bloky ještě další u sebe, jo, mám tady ty stone bricky, tak já to schválně zkusím vybuildovat, nebo nějak vyplnit těma stone brickama. A prosím, ať to teda funguje, protože já teďko opravdu reálně nevím, jako co se tady sakra děje. Podle všeho bych to měl mít snad teda postavený, já jsem si to musel teda úplně totálně kompletně vynajít. A vypadá to nějak takhle, jo, je to prostě takovýhle oltář úplně, který prostě musí mít právě postavený pro tenhle ten daný stůl. A právě pro další ty stoly, co tady ještě potom to budeme upgradeovat, tak ty oltáře budou daleko větší. Což, no, bude daleko těžší, co si budem. Takže, ten krystal hodím teda sem, a takhle ty akvamaríny. Tohle to takhle a už jenom takhle ty sticky, měl by nám to teda krásně dát tu věcičku. Teď musím si jenom zase hodit noc. Nocička už tam je hodzená a měl by to teda být v pohodě? Co zase ještě se vám nelíbí? Jak jakože červená? To mi chceš říct, že tam je jako jiný zas blok? Ty už to mám skoro hotový, jenom prostě dole pod tím mají být prostě jiný bloky, no to já se z toho zblázním. Tak mělo by to být snad už hotový, vidíte to tady sami, že tady jsou teda jiný bloky, než tady teda byly, jo, jako takže trošku jsem to teda poupravil a vidíte sami, že už mi to teda konečně tady funguje, tady už to krásně svítí jinak, než to bylo předtím, tady byla červená, to bylo pěkně na prd, ale jo, tohle to by mělo teda snad stačit a vidíte sami, je tady dostatek měsíčního svitu nahoře a je to paráda, takže dobrý, do příště bych potom chtěl udělat nějaký schody sem takhle nahoru. Aby to prostě tady bylo takový hezký, jako to, že aby jsme se tam vždycky sem mohli nějak rychleji dostat. A nebo bych samozřejmě mohl vykraftit jednu takovou věcičku, už má tady stupe otevřelo dalších takových hůlek. No tak to bude ještě zajímavý, to se ti pak nějaký bude líbit, protože tady máme teď na výběr ze 4 dalších hůlek. Tak to uvidíme. Takže tak, my můžeme vykraftit věc, která se jmenuje Celestial Gateway a to je taková věcička, jakoby v podstatě takový port. Že vlastně dáte to na dvě místa a ty do toho skočíš a objevíš se někde jinde. To je docela dobrý, ne? Akad, jak se to kraftí? Ježiš, mám, k tomu potřebuji nějaký nocturnal powder. To vůbec třeba, nevím, jak se dělá. No tak na toho to asi dneska dělat nebudem. To třeba bych udělal, když tak pozadí videjka. Protože toho to bylo docela i těžký na kraftění. Ale ještě dneska bych chtěl udělat teda samozřejmě ten teleskop. Protože ten jsme dneska začali, takže potřebuji ty dva gold ingoty, ty tady bych měl mít připravený. Tohle jsme dneska začali, takže bych to ještě dneska chtěl právě dodělat, jenže nemám jeden plank. Nějaký nejbližší strom, který můžu pokácet. Tak jo, hodím to tam, normálně teda jeden ten, ne lock, ale ten plank. Koukám, že už teda přestává být noc, takže si musím rychle pospíšit, takhle. To by mělo teda prej stačit, jo, tak doufám. Nestačí to? Co mi tam chybí? Co by mi mělo chybí? Počkej, on potřebuje víc toho svitu! Kurně, takže já musím zase noc. Tak, už je tam, takže super. Tak a pum. Yes! Už se nám teda začíná teďko tvořit samozřejmě ten novej, jak to říct, no, novej dalekohled. A už ho mám. Paráda. A tohle je teda stojací dalekohled, který vlastně my můžeme někam položit a odtamtud se můžeme koukat na hvězdy. Oh, to by bylo fakt pěkně. Je, Maki, a já můžu tady kreslit svou hvězdí. V tom dalekohledu, to je dobrý. To vypadá dobře, ale teda na fera si ti přiznám, já bych třeba očekával, že můžeme... Jo, můžeme hejbat. Jo. Tak a to je hezký. To je hezký, ty s tím můžeš normálně otáčet a prostě můžeš kreslit souhvězdí, jako jsme měli na těch papírech tam. Tak to je super, to když tak, já bych to možná viděl na to, že bychom tady na tom místě mohli udělat takovou observatoř, jestli chceš. Observatoř? No, jakože na koukání na hvězdy, nechceš? Myslíš observatoř? No, observatoř, ne? Dobře, no a myslím si, že by to bylo celkem takhle hezký, to mít takhle na kopci, jenom k tomu teda musíme udělat samozřejmě nějakou cestu a samozřejmě potom bych tady asi i udělal teda i ten port, ale to bychom když tak udělali nějak potom do budoucna. Takže asi tak, máme tady zase za sebou další věci, doufám, že se vám videjko líbilo a snad příště, tak uvidíme se, čus. Čus.